založil Hlučín rytmickou hudbou při nepostupové soutěži mažoretek Zlatá hlučínská hvězda. Je to soutěž mažoretek a pomponů. Své náročné choreografie představilo přes 20 týmů, což představovalo několik set maličkých i starších závodnic. Na tuto soutěž se sjelo zhruba 25 skupin, většinou z Moravskoslezského kraje, a soutěžících děvčat je celkem asi 600. Děvčata jsou vesměs z Moravskoslezského kraje, ale máme tady i skupinu z Čech, jsou to Tykadla z Ústí nad Orlicí. Prostor pak zcela patřil jak jednotlivcům, tak celým skupinám. Soutěžící podávali fyzicky velmi náročné výkony, plné gymnastických a akrobatických prvků. Je to taková menší kvalifikace, dalo by se říct, protože děvčata si tady zkusí své nové soutěžní sestavy, které mají nacvičené pro soutěžní sezonu 2017. Sladit náročné sestavy přesně do hudebního doprovodu není vůbec jednoduché, přesto na tvářích závodnic nechyběl úsměv. Nápadité bylo líčení i samotné barevné dresy mažoretek, včetně barevně sladěných pompomů. Všechny výkony bedlivě sledovala porota. Máme tady dnes vzácného hosta, paní Pavelkovou, která přijela soutěž zahájit. Paní Pavelková je organizátorkou mistrovství České republiky v mažoretkovém sportu a letos dostala ocenění řád Elišky Přemyslovny. Diváci v hledišti hlasitě projevovali podporu soutěžícím a uznalým jásotem oceňovali bezchybné provedení někdy až krkolomných prvků. Úroveň soutěže je velmi vysoká a s každou další takovou akcí stále stoupá. Děvčata jsou na velmi vysoké úrovni. Jde vidět, že zde mají zařazené povinné prvky, které jsou v rámci mistrovství České republiky. Na to, že je teda teprve začátek soutěžní sezóny, tak úroveň je velmi vysoká a myslím si, že každou soutěží se budou děvčata ještě zlepšovat. Pro vítěze byly připraveny diplomy, medaile i další dárky. Při závěrečném defilé nastoupili všichni soutěžící, aby byli společně přítomní vyhlášení vítězů. Ráda bych touto cestou poděkovala organizátorům celé této soutěže, což je hlavně kulturní středisko Hlučín, jmenovitě Eva Nougeberová, která má tady tuto celou akci pod palcem a můžu říct, že velice dobře. Jejímu týmu, který odvedl skvělou práci s přípravou, která je opravdu složitá a trvá několik týdnů, ne-li měsíců dopředu. Dále bych chtěla poděkovat všem sponzorům, kteří se na této akci podíleli. Poděkování by také zasloužil hlasatel, porota, která přijela a která bude mít nelehký úkol rozhodovat teoreticky skoro 12 hodin v kuse, a všem organizátorům a pořadatelům, kteří se na této akci podíleli. Z Hlučína Radana Doležilová.